Takže ahojte všichni, tady Niky a vítám vás u dalšího videa. A tadyto videjko je speciál za 15 odběratelů. Ano, vím, že to je trošku pozdě, že už mám nějakých 20, 21, ale já jsem čekala na otázky, otázky se mi teda nějak extra nepsaly. Až dneska mi teda přišly otázky, začala jsem teda strašně ráda, nebo už jsem včera ten speciál chtěla zrušit. A nakonec jsem ho nezrušila. Otázky mám zapsané takhle na konském diářku, já vím, že to je trošinku rozostřený, za to se omlouvám, ale mi se prostě nějak rozostřil objektiv a já to potřebuji pak, já to zkusím do příštího videa spravit. Otázky jsou teda když tak, I love you, Schley, horses and ponies, takže moc si děkuju. A takhle mám tady sepsané otázky. Je to zastřeno. Tak a můžu tedy asi, mám teda začít. Ukážeš se, neboli odhalíš se? No, v blízké době to nějak neplánuju, ale možná někdy v budoucnu, jo. Ale kdo by chtěl vědět, jak vypadám, tak mám když tak Instagram. Ano, Instagram mám už trošinku díl. Ale nějak jsem ho zatím nezmiňovala a zmíním ho teda teď. Na Instagramu se teda jmenuji Schleichniky a když tak ten Instagram bude dole v popisku videa. Tak. Kolik ti je, nebo kolik máš let? Je mi teda 11 a 13. 4. mi, nebo 13. dubna, mi bude 12. Do kolikátý třídy chodíš? Chodím teda do 6. a kolik máš šlejch? Šlejch mám teda přesně 14. Kdy jsi začala sbírat šlejch? Tak to se nejsem přesně jistá. Na YouTube jsem začala natáčet 11.3. a sbírat šlejch jsem začala někdy 1.2. nebo 1.3. Nejsem si přesně jistá. Natočíš tutoriál? Ano, natočím tutoriál, ale napište si, na co byste chtěli tutoriál, já přesně nevím. Tady to byly teda všechny otázky, je mi líto teda, že jich bylo tak málo, ale já teda chci teda strašně poděkovat I love you horses and ponies, aspoň, že ona jediná mi napsala ty otázky. Ale to nevadí a moc ti děkuju. Tak. Když tak ještě dneska by mělo vyjít videjko, to, druhý kolo kvízu a pak by mohlo buď vyjít dneska nebo zítra speciál za 20 odběratelů a bude to teda text s Kamčou. Ano, už druhý a bude to teda bofofo. Jo, bofofo tak. Tak jo, a teď to už bude opravdu všechno a já se teda s váma loučím zatím.